Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbos a vítám vás u dalšího videa z hry Herzofarm 4 z modu Routu 56 za Československo. No a v minulé epizodě se teda sovětský svaz, Rusové, teď už to jsou jenom Rusové, Ruská republika, Rusové se teda vylodili u New Yorku a my jsme tady teda jim šli hned na pomoc, zabrali jsme docela velký kus Kanady, nebo ne velký, ale ten důležitý kus Kanady a pomohli jsme jim obsadit zase malej, ale hodně důležitý kus Ameriky. Takže tak, no a v tohle z té epizodě budeme pokračovat. Cíle jsou jasné. Musíme dobít tady tyhle ty tři velký města. Ideálně bychom se měli probojovat do Miami. A uvidíme, kam až to půjde. Já jsem si všiml, že bychom tady měli mít místa na letištích. Je to tak, takže já sem nasázím nějaký letadýlka. Ať to tady můžeme podporovat pořádně. Tady máme na stovku letadel, tak taky to tam hodíme. Ať jako tady začínáme pořádně vítězit. To asi v tuhle chvíli bude stačit, jak se na to tak dívám. No, teď teda. Tady uděláme tohle sto. A mimochodem už se nám tady ta série pomaličku chýlí ke konci, protože co nám chybí? Zlikvidovat Ameriku a to je myslím, že všechno. Nic jiného jsem se teď díval a myslím, že ani Austrálii nebude muset ničit, což by bylo parádní jako. A teď teda asi počkáme chvilku. Tady se teda měli začít vítězit poměrně hodně na to letectvo, až se tam teda dostanou ty naše letadla, což nějakou dobu bude trvat. Ještě asi dlouho tak vypadá, až to bude trvat. A už. Tak. Teď začneme pomaličku, ale jistě vítězit. A tady se nám teda, jo, tady teda pokračujeme v útoku, dobře. A my teda ještě zaútočíme teď. Rovnou to dotáhnu až úplně k dokonalosti. Půjdeme až sem a tady se spojíme. Takže tady tak. Teď tady takhle. Tady tak, výborně. A tady půjdeme tudy. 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 Takhle. Výborně, to by mělo stačit. A máme tady ještě teda jeden tank, ten půjde. Já vůbec nevím, kudy jsme šli s tím minulým, jo, tady tak by mohl třeba jít. Tak a uvidíme, jak tohle to bude teda vypadat v praxi. Vypadá to hodně dobře, tady jsme teda rychle obklíčili nějakou divizi, což je super, to se hodí vždycky. Tak, dobili jsme teď dvě velký města, což je superový, absolutně. A pokračujeme teda tady v útoku. Už se to tady i spojilo. Takže nemůže to být opravdu lepší. V tuhle chvíli je to fakt parádní. A uděláme jednu dost důležitou věc. A to je, že to uděláme takhle. A tohle to dáme takhle. Ať to je úplně všude jako. Ta hranice. Tak a rovnou zahájíme další útok, který půjde tady tak. Ten jde jak? Jo, ti jdou tady tak teda. Takže tady. Tady tak. A ještě tady máme teda tyhle ty. Třeba. Třeba jako. Ono to je poměrně jedno. Tady to, teď musíme hlavně rychle obsadit a dostat se až k tomu Chicagu právě, že? Tady to vypadá to, že tady to ubrání Rusové, takže dobré. A Chicago je teda naše. Co to pro nás znamená? Já bych se tady na to teď asi vykašlal úplně. A naše tankové divize bych poslal teda teď sem. To bude asi nejlepší, když to tak uděláme. Takže já to vemu. To vemu a asi takhle to bude stačit. A cíl teda, já tady i načrtnu nějakou ofenzívu a to bude spíš jenom tak pro přehled jako. Tak a já bych chtěl, nemůžeme tady třeba, můžeme házet atomové bomby. To jsem velice rád, protože toho bych rád využil tady. Já jich nemám za stolik těch atomovek, bohužel. Ale stejně toho využiju. Tak, dobře. Připravíme tady shod atomovek. A teď teda zahájíme útok. Tady tak. Takhle. Takhle. Takhle, takhle a už nikam jinam nemůžem, bohužel. Tohle by nám teda mělo, doufám, vyjít. Jak je toto možné, může mi někdo vysvětlit? Oni přežili zhod na tom... What the f... Jako what the f...
jak tohle mohli vůbec vydržet. Nerozumím tomu, opravdu jako tomu nerozumím, to mělo být, toto má být jednoduchý vítězství. A oni to zase nám komplikujou, hlavně zásobování nám to komplikuje, to je prostě otřesný. Takže toto prostě nevyhraju, jo? A dost. A dost, ještě mám dvě atomovky, to mi akorát vystačí, dobře, tak už prej ne, prej ne. Bohužel. A tady to asi likvidovat nebudu, tady to nemá cenu, shazovat nějaký atomovky. Tady vidím, že máme letiště, ale jsou úplně přeplněná, škoda. Opravdu hodně velká škoda, to oni jsou všechny přeplněná. I tady tyhle ty jsou přeplněná, co to má být? No! Zahájíme útok. Nemělo by to být žádný problém, měli bychom prostě jenom postoupit. Vidím, že výzkum, o, my máme hodně výzkumných slotů volných. Tak to uděláme asi tak, len si to vyřeším. To máme na 1200 dnů a to už se ani nestihne, takže tak. A ještě dáme tohle sto. Tady dám třeba tohle sto. Tak, parádní. A tady se dá teď bude pokračovat. Já zastavím tu ofenzívu. Jo, dobrý, to nejsou tanky. Jo, co se takže tanky se zbalily a jdou někam dopryč. Teď potřeba, aby se ty tanky sem co nejrychleji přesunuli. To jsme teda udělali první část ofenzívy. Za chvilku musí proběhnout ještě, tady se nám to ale povedlo docela pěkně jako. Musím říct, že tady nám to poměrně vyšlo hezky. Jsme jim tady udělali takovou malou díru. A teď teda zahájíme útok, to tak vidím. Tady tak. Teď tady zase po pobřeží jako vždycky. Až sem. A uvidíme, jak dlouho to teda bude trvat. Na to jsem opravdu zvědavý. Jak dlouho nám zabere, než se dostaneme tam, kam se chci dostat. Tady teda budeme pokračovat dále v útoku. Tady jsme úplně nezastavitelní teď už. Jim se potřebujeme ještě, kdybychom se ještě zbavili té jich pěchoty, to by bylo fajn. Jenže to asi už nebude tak jednoduchý zase. Tak, tady budeme pokračovat stále. Tady vyrazíme sem a hele, nemusí to bránit úplně všude. Já jim tohle to asi zruším. Oni to komplikujou zbytečně. Tak, teď tady udělám to, tohle, tohle, takhle. A se zbytkem asi půjdeme dále, to tak vypadá. Tady tak. Tady mám trošku strach z toho, že tady máme jenom dvě tankové divize, ale já si myslím, že to bude stačit. Jenom ty dvě tankové divize. Ale uvidíme, uvidíme. Počkat. Tady mám teď trošku strach, že už nebudou stačit jenom dvě tankové divize. Ale furt za náma jde ta pěchota, takže dobrý. Tady toto přesunu sem. Tady bych teď mohl zahájit nějaký útok, proč ne? Proč sakra ne, že jo? Takže tady zase trošku takhle se dostaneme dál. Jo, tady jsme je teda nakonec vytlačili taky, takže dobrý. Parádní, tady nám to teda taky vyšlo. Tady s tím se teda budu moc přesunout sem. Tady s tím sem. Tady s těma hlens sem. A teď tady počkám tady na ty dvě tankové divize a bude to úplně perfektní. Tady tak. Tady tak. Tady ti samozřejmě pomůžou, pěchota vždycky musí být. No, výborně. Tady jsou ale tři území, které musím nějak zabrat. To uděláme ale jednoduše. Takhle, takhle, takhle. Tak a je vyřešeno. A tady bych se taky mohl pohnout. Výborně, tady krásně se dostáváme k Floridě. Takže absolutní paráda.
Tady samozřejmě taky budeme pokračovat v útoku stále. Nesmíme zastavovat. Pearl Harbor, cože? To se Japonci, kde to je? Počkat, tady. What the fuck? Dobře, nebo tady, počkat, teď si nejsem jistý, kde je Pearl Harbor, ale myslím, že to je tady, ne, někde. Mám pocit, že ano. A vylodili se i v Austrálii, dobře. Dobře, dobře. A my teda teď budeme pokračovat. Uvidíme, jak nám to vyjde. Tady vidím, že bychom se mohli posunout. To samý tady, to samý tady, to samý tady a to samý... Dejme tomu, že zde. No, teď teda hlavně pokračovat v tom útoku našem. Tady už totiž těch Američanů je poměrně jako hodně. Takže to bych chtěl nějak vyřešit nějakým jako úžasným trikem. Jo, ti jdou správně. No, nejdou. Ti půjdou už taky sem. Rychle je přesuneme teda sem. Tady už začínají teda problémy, protože tady je fakt jako... Cože? Tady je jako fakt hodně. To jsem nečekal, že jich tady bude tolik. Ale musíme se s tím nějak vyrovnat. To vyrovnávání asi bude nejlepší udělat takhle. Bohužel. Všichni utekli, šmejdi. Tak, dobré, ale povedlo se, povedlo se. Teď. Tady potřebuji taky co nejrychleji teď zahájit postup. Mhm. Na zmatení nepřítele teda taky tady zaútočíme. Tady to podpoříme, teď tady. Co nejrychleji vyrazíme tady takhle. To bude asi nejlepší udělat takhle. Tady by to chtělo, aby došla nějaká ta pěchota další. A tady s těmahle to uděláme takhle. Jsem zvědavý, kde to bude nejrychlejší. Oni se jako furt budou asi snažit na nás útočit nějak. Což jim samozřejmě nesmíme dovolit. Musíme se snažit tady odsaď co nejrychleji vytlačit. Tak, tady to... to mi... A jo, vyjde mi to, tak to zničíme. Toto mě děsí trošku. Rusáci, běžte s tím něco udělat. Toto mě děsí ještě víc. Či já nemůžu být taky všude, jako. Tady za stuny jednotek, který nic nedělají. Kdyby tady bylo dobrý zásobování, tak zapnu útok, jenže ono není dobrý. Takže nemůžu zapnout útok, bohužel. Tyjo, tady jich je jako fakt hodně. A nemůžu házet atomovky, to je špatná zpráva. A ani vlastně nemám, jich možná mohl, ale nemám, já nemám žádnou. No, já bych mohl. Ale žádnou nemám. Tak. Paráda. Toto teda máme. A teď teda... Teď teda by mě zajímalo, co dá začít vyrábět ve větším počtu. Ty lehký tanky, ale ty vyrábím úplně v maximálním počtu, jako. Tak ty letadla dáme do trošku rychlejší výroby. Tady bychom mohli asi, jo, budeme tady pokračovat, není na co čekat. Tak a co potřebuju, co nemám? Tungsten, jasně. Dobře. Tak, paráda, už mám zase všeho dost. A tady jsme to teda, slavně zvítězili, jak vidím. Takže super. Rusové jsou nám teda v patách. To je v pořádku. Tady se to teda, tady to Rusové zastavili, což jsem strašně moc rád. A ty by mě zajímalo, jak se vyvíjí situace jinde. Tady už se to taky vyvíjí pro ně velice špatně. A kdybych tady mohl zaútočit frontově, kdyby ty jednotky moje... Byli na svých místech, to by bylo parádní, že oni nejsou. Takže tady tak. Tady tak třeba, to je docela jedno. A za chvilku to teda tady propojíme.
Na což se teda těším, protože už tady nebudu muset postupovat takhle zpomaličku, ale možná zahájím i frontový útok, protože oni se tady trošku lépe rozprostřou. To se ještě uvidí. No, je na čase. Je na čase zahájit tento útok. Nevadí. Nový Zéland kapituloval, to je další dobrá zpráva pro nás. Tady se nám to teda taky vyšlo, tady ta naše operace. Nezastavovat, pokračujeme v útoku. Vy vás odrazili, vyšašci. Tak, výborně. Tady to teda za chvilku opravdu propojíme, za co jsem strašně rád. A tady teda taky budeme ale pokračovat. Musíme to tady pořádně jako propojit. Jako ať to máme se vším všudy. Tady tak. Výborně. Nemá to chybu, jde to krásně. Jen tak dále. Tady to teda za chvilku spojíme, což je úplně super. Jo, teď jsme opravdu ale zabrali velkou část Ameriky. A nic nás to nestálo. To ale znamená, že teď uděláme dost důležitou věc. Teď uděláme totiž tohlensto. Tak, takže takhle to kompletně propojíme. Oni se tady nějak přerozdělujou, ještě nevím jak, to se ještě uvidí. Tak, výborně. Teď teda naše tanky, všechny. Přesuneme, já to asi první chci ještě vyřešit tady, takže udělám tohle. To by mělo být jako ideální asi. Mně tady zůstal tank do řitě. Jsem mohl o dost lépe postupovat. A náš cíl nové je teda dobít tady tyhle ty části a takhle zpomaličku se probít sem, aby tady tyhle ty jejich armády zůstaly v obklíčení. A je fakt možný, že tohle je poslední epizoda. Ještě se uvidí. Tady to je v podstatě po nich. Ti už nemají šanci, už teda zbývá fakt jenom ta Amerika, jako. Počkáme, ještě má to cenu, blíží se ještě něco. Už moc ne, zaútočíme. Takže zaútočíme teda. Tady hodím tohle z toho, no a útok bude jednoduchý. Prostě zaútočit. Tak, uvidíme, jak to půjde. Tady bude špatný zásobování, to je jako jasné. A kazí nám to náš postup, paráda jako. Jsem opravdu šťastný. Tady to ale můžu naštěstí podpořit a ani to mi nepomůže, takže to je úžasné. Ne, pomůže mi, to nakonec jsme teda postoupili všude, tak jak to bylo plánovaný. Což je super. Teď tady tak, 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 to už mi nevíde asi, jo, vyšlo mi to, zázrak. Zázraky se dějí, tady by se teda mělo teď o něco zlepšit to zásobování, jako ne o něco, ale o dost, doufám, jestli ne, tak to bez rada. Tak, ještě to teda zaútočíme zde, ať to máme fakt jako komplet. Tady tak. Jak to, že jsme tady nepostoupili? Co to je za podvod? Dobrý, už jsme tady postoupili, jenže tady mám za strach, že se zasekneme, takže já tady fakt jako chci postupovat teď co nejrychleji, protože tady to zásobování otřesný. Nevím proč, ale prostě je to strašný. Já teda jako se modlím, že tomu fakt jako pomůže tady to, že tady prorazíme. A proč nikdo nejde sem, jo, jde tam tady ta tanková divize, tak dobrý, tak aspoň něco, no. Tak ještě takhle teda. Máte útočit. Takhle a potom ty tanky, pošlu odsaď pryč, protože tady se nedá bojovat, pošlu je sem. Jak jsme na tom s tou jejich kapitulací, za chvilku to bude.
Oni mají strašně moc těch tankových divizí, mě přijde ti Američani, že jsme se s nima zatím moc naštěstí nepotkali. Nebo naštěstí, my jsme asi rozdrtili s našima tankovýma divizema. Tak počkat, tady mám ještě, no, šanci. To asi není šance. No dobrý, nebudem útočit už. Počkáme, až tam dojedou, no. Kašleme na nějaký už ty posily. Rychle pošleme pryč tady ty naše tanky a pošleme je teda sem. Toto teda bude jednoduchý cíl. Doufám, že tady někdo ubrání, jako. No a tohle se nám docela povedlo teď, ale musím uznat. Ale toto, co tady dělají, sakra Rusové. Kolik mají divizí? Oni mají tak desetinásobek toho, co my. A nemůžou... Doslova mají skoro fakt jako desetinásobek. Mají nějaký takový jako šestinásobek mají, jo. A nejsou schopni prostě hlídat si i tohle z tu stranu, jako to je směšné absolutně. Já to je znova zatlačovat tady jako nebudu. Já se tady hledím svého. Jenže oni nám takovou seberou jako Detroit. Ne, dobrý, oni se tady nějak snaží, to, no nevím, jestli tak snaží, jo. Sem tam něco teda udělají, tak aspoň něco, no. Je to zásobování lepší? Není, to je strašné, ale... No až tam budou tady ty tanky, tak tady rychle prorazíme, dostaneme se sem, obklíčíme celou tady tuhle jejich hlavní armádu a potom asi už budeme moc normálně postupovat. No potom vyřešíme tu Kanadu, protože to je strašné, bo tu Kanadu asi budu muset vyřešit teď, protože to jsou fakt idioti. Takže Kanadu vyřešíme teď hned, protože to jsem ještě neviděl, takovou hloupost. Takže ofenzíva se odkládá. Ach jo. Kvůli tomu, že tady Rusové nejsou schopni bojovat na své určené frontě. Co nadělám? A já jim nechci přenechat Detroit a hlavně tady se mi nechce útočit tady jako přes tu řeku úplně. Tak vpěrjoď! To samý tady. Tady by to nemělo trvat nějak moc dlouho, tady prostě postoupíme. Musíme se jim pokusit sebrat takhle z větší část armády, co mají. Což doufám, že se mi teda nějak povede. Co dělají? Takhle. Tak, parádní. Něco zase kapitulovalo, ale to se nás nejspíš netýká. Tady tak, jo, jako kdyby obklíčíme. Výborně, jo, už ustupujou a teď přišli o veškerou šanci se zachránit. Pokud teda nebudou stíhat ustupovat, což se taky klidně, ne, to nemají šanci stíhat ustupovat. A Němci to tady začínají už hlídat poměrně dobře taky. Tak, teď teda, tady to ještě teda pořádně protáhneme. Protože tady ten cíl jako je úplně jednoduchý. Bych to tady chtěl jako dodělat kompletně. Když už jsem to tady začal, tak fakt až jako nějak jsem, si myslím, že by neměl být problém. Tak. Ty tady teda chvilku počkáme, ti Němci to zvládnou taky, už to jedou dobře. A tady to už taky nějak trvat dlouho nebude. Tady se teď snaží utíct tady ta kanadská divize, jenže nemá šanci. Sem teda se bude asi stačit dostat a potom Němci to už zvládnou. Bych řekl. Co nějaký africký republiky tady furt kapitulovávají. Sakra, tady je další kanadská divize, to ji nesmím nechat tady jen tak, jako ale. Bohužel. Ne, nechám ji tady jen tak, nesmím se nechat do toho moc vtáhnout. Tak. Toto už by ale mohli taky už nějak vyřešit. Pomalu, ale jistě.
Zbytek už teda nechám na Němcích. Tak, a teď teda náš útok už je jasný, kam půjde. Liberie. Co to je tohle? To bude tady. Tedy upřímně, ne, to je tohle. To bude na 100% tohle. Jo. Jo, to je Austrálie. Austrálie kapitulovala a tím pádem už opravdu chybí jenom Amerika. A to jsem nakonec myslel, že to dál nezvládneme, ale s tím Ruskem to nakonec teda šlo. Což je super. Tak, teď teda všechny naše divize sem. Co nejrychleji. A tady teda zahájíme útok tady tak. Se tady spojíme tady. Přes tady to jejich hlavní město. A to by mělo teda už zničit úplně Američany, si myslím. Oni jako mně připadají, že mají čím dál víc divizí. Tady jich teda moc víc nemají, ale... Ale mají jich jako víc. Tady určitě jako tady čekám brzo nějaký útok, hlavně tady nahoře, protože tady to mají strašně moc a kdyby chtěli, tak tady nás asi vytlačí bez problémů už teď. Takže tady mám trošku strach. A myslím si, že my dřív to tady obsadíme, tady tu část a tady ta pěchota, co je tady, tak se přesune jinam. Tak teď už teda stačí jenom vyčkat. Němci tady zvládají poměrně hezky. Výborně, Němci. Takže Němci tady vyřešili za nás právě teď. Tak jsem měl strach, že se tam něco vyloďuje, naštěstí ne. No a teď teda. Na schvál jsem si vybral, že budu útočit takhle jako křivě, jako kdyby. To byl záměr. Ježíš, co to udělalo? To zase zrušíme, protože to akorát dělá problémy. Takže. Tady tak, vlastně tady nemusím nikoho nechávat. Oni se tady pokouší udělat protiútoky, docela marné protiútoky bych řekl. No. Budeme muset potom převelet nějaký ty naše tanky. Tady tak. Dobře, tak takže tady zůstaneme. Ale tady budu moc pokračovat dál, takže super. A tady vidím, že taky mám tady tuhle divizi převelet už sem. To už vlastně půjde až sem. Takže, sebrali jsme jim hlavní město, jejich post další. Kde mají hlavní, to bude teď tady, že? Nějaký hlavní město budou mít Američani, nebo kde mají hlavní město? Došli jim hlavní město, jak vidím. Tak sakra, kde mají nějaký hlavní město? Nemají hlavní město, no to je... Aha, jim se furt počítá tady tohle město. No jsem zrovna, jak se jim to ještě dlouho bude počítat. Tady zaútočíme, tady ještě zůstaneme. Tady tak, paráda. Tady se teda dostaneme, podpoříme to pěchotou a bude vyřešeno. Tady se posuneme. No a je vyřešeno, jak říkám. Tady se taky posuneme. Takže tohle ty divize by měly být teď v obklíčení. Uvidíme, jak dlouho tam zůstanou. Jsem zvědavý, jak tady se teď začne celý hýbat, mám ten pocit. A jsem zvědavý, co teda nakonec vymyslí, jo, s tím. No, začneme pomaličku útočit. Nikam nebudem spěchat, ale pomaličku jim to tady začneme teda brát, jejich území. Tady jsme mohli taky ale postupovat, to by taky jako bylo fajn. Takže první fáze nám teda vychází hodně dobře. Proč? Tebe jsem vůbec neoznačoval, tak když se hlásí do služby, já jim velice rád poskytnu možnost. Tak a jinde už nemám dostatek, jo tady mám ještě dostatek divizí. Tady tak. Uvidíme, jak dlouho tady budou bránit teda.
Tady bych chtěl postoupit co nejrychleji, jenže tady zrovna nemám divize. To mě vadí docela. Nevadí, no. Půjdem teda dál. Pomaličku. Ty nás normálně i zastaví, jo, to tak vypadá. Zázrak. Ale dostávají hodně. Tady už se taky dovolím zaútočit, teď si dovolím zaútočit ještě tady. Tady budeme pokračovat, tady taky budeme pokračovat. Už vidím, že se jim tenčijou zásoby, což je výborné. Jsem velice rád, že to vidím. Tady tak, tady tak. Tady tak. Tady se taky pokusím co nejrychleji pokračovat v útoku. Čím rychleji tohle stopadne, tím rychleji tady budu moct zahájit nějaký lepší útok. A jak vidím, tak se mi tady staví teda poslední odpaliště. Jestli se mi má něco postavit, tak jaderní reaktory, těch mám málo. Těch mám opravdu hodně málo. A furt se jim počítá to hlavní město tady, jak vidím, nevím proč. Teď tady tak ještě, ať se teda nemůžou moc spojovat. Tady jim to teda čím dál rychleji berem, jak jsou na tom. Tyjo, to už jsou ale fakt poslední města. To už jsou ale opravdu poslední města. Tady tak, takhle, takhle. Mně už se tady úplně nechce čekat, protože už by měli kapitulovat zanedlouho. A to už je opravdu jenom pár malých městeček, to co by mělo kapitulovat, aby kapitulovali. Tady tak. Tak uvidíme, jak to tady bude. Tady jsme je teda rozbili totálně. Springfield máme. Kansas City je naše. Tady tak. No ne, Kansas City ještě ne. Ale brzo bude. Tady to takhle podpořím. Zaberte toto, toto zaberte. Tady tak, výborně. A je to, zvítězili jsme nad spojencema a toto je tím pádem opravdu poslední díl téhle z té série. No, roztentujeme to tady, jak to nějak tak jako budu chtít. Ještě úplně nevím, jako. Jak to tak nějak úplně budu chtít. No, asi to první zapnu za Řecko. To bude sice drahé. Dáme Řecku tady, dáme Řecku Turecko. To bude hodně drahé, ale to nevadí. To nevadí, stejně už jsme si to rozdělili. Tady už byly jenom teda demokracie na tom světě, takže mi to docela jedno. Zase za Řecko to hodíme. Oni to budou mít aspoň teda krásně propojený už konečně. Na to nemám. Co krce na tom tak drahého? Tak, Rusové jsou s náma, takže to mě vůbec nevadí. Oni si můžou dělat loutky, já nemůžu a to mě tak sere. A tak jestli si to dělá Rus ty loutky, tak to mě vůbec nevadí. Já potřebuji zase najít to Řecko, to je tady. Zase na to nemám, ach jo. Tady tak. Znovu za to Řecko. Už fakt můžu jenom po jednom, jo? To je docela trapné. Tady tak. Jednou přeskočit. Řecko. Ale to je hodně trapné už. Proč jsou tady vůbec ty body, když si to stejně nemůžu zabrat, když to stojí ty body, ach jo. Proč ne... Jo, aha. Tak, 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 tak. Párkrát to přeskočím. A zpátky za Řecko. Bum. Takže toto máme.
Řecko teda má tady tu takovou tu ucelenější říši. No a teď se teda budeme soustředit na to, aby jsme nějak rozdělili tady tyhle ty státy, které tady tak nějak jsou. A to hodněkrát přeskočím. To bude stačit. A teď teda budem rozkouskávat my. Aha, tak prej nebudem. Jako proč, jako to je blbost? Proč s tím nemůžu nic udělat? Já můžu udělat jenom change government. A jenom takhle. Tak nic. Z Francií vůbec nic nejde dělat, výborně. Ach, já se to poseru. Nizozemí. Aspoň něco můžu osvobodit. Nic. To mám ještě, dobré. Kanada, tam už nic. Čína. Tak, takže jsme nějakým státům pomohli. Takže dobrý. A já zase párkrát přeskočím. Ještě na 10 000. Ať vidíme, jak vypadá svět. A tak dobré. Teď teda ta Čína bude stát víc. Ne, to nevystačí na celou Čínu. Ani náhodou. Počkej, já bych si mohl taky něco udělat, něco zajímavého, si něco zabrat třeba. Taky bych chtěl nějaký ty... Kdybych si zabral tohle z toho, minule jsem to... Jo, já, Česko... Ať máme kam jezdit na dovolenou, že jo? Ať to je naše. A třeba bychom si mohli zabrat ještě tady tohle z toho. Tak, to bude teda přímo naše. Tak, takže jsme si zabrali nějaké ty území tady. Tady můžeme jezdit na dovolenou. Paráda. A je, co dál, ještě jsme si mohli už zabrat tady tohle z toho území. Tak, na dovolenou už můžeme jezdit úplně totálně po celém světě, ještě něco třeba tady, myslím si takhle, toto bych si zabral ještě. Tady ještě. Co to je Kanárské ostrovy, ty by měly být někde tady, a ty už nám asi někdo ukradl, jak vidím. Tak bohužel no, tak dobrý. Na dovolenou můžeme úplně po celém světě, takže paráda, to jsem vyřešil úplně perfektně. Tak. 20, jo, skoro 21 tisíc. Čína za 20 tisíc, what the fuck. Kolik sakra ta Čína, a to nebude celý, no jasně, že ne. Tak ještě, já chci tu Čínu osvobodit. Tohle už měl sakra stačit, ty ve zázrak. Takže Čína, to máme vyřešený taky. Tady dáme, to ještě chvilku bude trvat. Tak, to už je max. Tady tak. Se to jako pěkně se tady rozpadá, jako, ten svět. Jako do chaosu. Siam, za 3 000 to by mělo vyjít na komplet, ne? Jo. To nebyl Siam? Co jsem to osvobodil? Dobře, nevadí. Chybička se vloudila. Ne, vážně, co jsem to osvobodil. Portugalsko, co vůbec nepamatuju. Jo, aha, já jsem udělal Filipíny, ne Siam, já jsem idiot. Tak. A na Siam... Nebudu řešit, radši. Jo, tak. Tak. Kolik mám bodů, jenom abych věděl. Já mám 16 000, aha. To asi zatím netroufám. Dobře. Když... Aha! Fajn. To je zase rozbitý. Toto je taky rozbitý. Vyjde mi to kompletně. To už mi nevyjde kompletně. Takže tady takhle. Teď se zaměříme na tu Indii. Tak, paráda, komplet. Jak to jsem to nezap... To je jedno, já už se nebudu ptát ani. Toto je chaos. To je, jak si nemůžu dělat ty loutky, tak vůbec nevím, co se děje. A jako totálně. Tady mám USA, tak to uděláme teda, tak já to teda dokončím takhle.
A už se nám teda ty zásoby těch států, který můžu nějak zmenšovat, tenčí pomalu, ale jistě. Dáme mi kus Kanady. Takže vlastně USA na tom vydělají. Tak, takže komplet USA. Co to Francie? No, párkrát přeskočíme. A to víc jak párkrát. 10 000 je málo. Aspoň 20 000 ať máme. 25, 27, 28, 29, 30 000 skoro, výborně. Takže. Irsko nic, Kanada nic, Irák nic, Nepál nic, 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 nic. Co s něma? Tak počkej, tak máme zase Řecko. No mám si zabrat taky něco, taky bych si mohl zabrat. Udělám si takový... Česko bude všude. Tak, tady jsme se tady taky udělali, ať se sem... Ať můžeme jezdit i sem, jako. Kanál La Manche. No a teď teda máme Řecko a tomu dáme zbytek. Kde to máme? Kde máme to Řecko? Tu je Řecko. Tady celé pro Řecko teda zabereme. Tak, paráda. Řecko je teda poměrně hodně velká říše. No a zbytek Francie, to už si zaberu já. Vůbec nevím, co to je za ostrov, ale nějaký ostrov. Kanada, ale prej. Nejde vůbec rozkliknout. Proč to vůbec nejde rozklikávat, jako jak to mám zabrat? Tak já už dám asi do ne, protože já už mám všechno, co bych tak nějak potřeboval, jako... vlastně v Africe jsem v podstatě, tak já si ještě zaberu toto. Tady tak, no, nakonec jsem vyřešil tady tuhle tu část. Tady toto nevím vůbec koho jet a není to nehodlám hledat. No, dáme teda do ne. Uvidíme, jak se teda rozhážou. Ano. Ano. Ano, dál, co se bude dít dál. To bude hodně dlouho trvat. Teď už bych řekl, jako že jsme totálně vyhráli už. Ještě ne. Ještě už Němce nebudeme ničit. Vyhráli jsme, jo. Máme asi nejsilnější alianci, bych řekl, takže dáme continue. A svět vypadá divně. Co to je? Já, počkej, ale to je o... To jsem nechtěl. Jsem vytvořil komunismus omylem. Tak jako... To je aspoň vidět, že jsem hodně silný stát, jako, když jsem se jako spletl a omylem jsem vytvořil komunistickou Ameriku, jako. A někdo k nám chce rovnou... Rovnou zvětšíme. Tak, hned jsme teda získali Američany do aliance, paráda. No a jinak je to chaos a zmatek, jak vidím. A ne, nakonec je to docela ještě v pohodě. Máme tady dovolenkové destinace, takže paráda. Máme jich tady teda spousta, no a svět vypadá teda jak? Jako vypadá to pro nás hodně, pro nás to vypadá dost dobře, řekl bych, že jsme nejsilnější alianci na světě. A všechny aliance jsou už hlavně demokratické, takže není důvod, proč pokračovat ve válce. Až teda tady na to myslím, to není demokracie, co? Ne, není. Ale na to už kašlu, jako. To už bych se zase zapletl do války s Německem, jako samozřejmě bych se mohl tady zabrat nějaký další území. Ale na to už fakt kašlu. Takže tak, já bych to tady teda ukončil. Vlastně toto je úplně celý konec této série. Příští série začne někdy na začátku února, to bych měl už mít nový počítač. A mezi tím budou vycházet všelijaký War Thundry, prostě co mě napadne. Co mě napadne, mám v plánu udělat i nějaký jiný hry ještě. No a... V příští sérii teda bude Sovětský svaz asi. Zatím to tak teda vypadá.
To hlasování je ukončený v tu chvíli, kdy vyjde první video z té nové série, což zatím nevyšlo. A vyjde teda, jak říkám, na začátku února, takže furt ještě můžete hlasovat, jestli chcete Japonsko, Sovětský svaz nebo Německo v Enzíku. Takže tak. No a já jsem rád za sledování, budu rád, když je like, odběr, komentář, no a u dalšího videa čus.